Hledáte-li specialistu na vodoinstalace a montáže ústředního vytápění, rozhodně se obraťte na firmu Inženýr Miloš Bartušek. Díky bohatým zkušenostem se systémy vodo a topo instalací se můžete s jistotou spolehnout, že vám poradíme a navrhneme optimální řešení pro jakýkoliv záměr. Ústřední vytápění provedeme včetně kvalitní regulace. Ty vybíráme cenově dostupné a uživatelsky jednoduché. Instalujeme vodovodní rozvody a odpady, dodáme vany, sprchové kouty, sanitární keramiku i vodovodní baterie. Pracujeme s velkým důrazem na spolehlivost a kvalitu a klíčová je pro nás vaše spokojenost.